Pojďme, prosím tě, rozsáhne. To jsou keci, tohle jdu za ní. Hoďte! Vyští nohy musela předat, když si na mě vlezeš. Co by si na to chodila, co? Jinak se sama přiznám. Když ti říkám, že jsem vstít neměl, tak jsem vstít neměl. A jinak to vyřeším sám. Kam jdeš? Za ní! Už tady toho mám dost! Hoďte! Jen před mohrkou! A nyní vás moci mi svěřené prohlašuji za muže a ženu.